Krásný den, jmenuji se Denisa Říha Palečková a už 20 let pomáhám lidem v oblasti lásky a intimity. A tím myslím jak intimitu duše, tak intimitu těla, sexualitu. Zejména formou kurzů živých i online. A v tomto videu budu odpovídat na jeden z dotazů, který mi přišel. Milá Deniso, nedávno jsem objevila tvá motivační videa a zkouším zde i můj dotaz na mou životní situaci, ve které jsem už bezradná. Většina mých partnerských vztahů byla jednostranných a i tento, který trvá 5 let, není výjimkou, když jsem se zamilovala do špatně ženatého muže, který se před pár měsíci rozvedl. Než se rozvedl, pořád mi opakoval, že už milovat neumí a nechce vztah. Přitom jsem s ním zažívala nejhezčí chvíle svého života. Máme toho mnoho společného a krásného a i v sexu až na tu jednu maličkost v uvozovkách, že mě nemiluje a nechce vztah. Takže se to nezměnilo ani po rozvodu, jak jsem si tajně přála a doufala. Samozřejmě jsme si přestali rozumět pocitové stránce, je to navíc introvert, který absolutně nezděluje žádné pocity a potřeby a nechce nic řešit. Jediné, co nám spolu jde, jsou občasné výlety. Je vůbec nějaká možnost, že by se to někdy obrátilo v oboustranný, láskyplný vztah? Tak, a co bych k tomu řekla? Pochopitelně ta možnost tam je, ale já se na to podívám trošku víc v kontextu. V otázce bylo zmíněno, že ten muž od začátku říkal nechci vztah, nechci vztah, nechci vztah. Je poměrně krátce po rozvodu, to znamená, má za sebou složité období, co se týká vztahu se ženou. A je docela logické, že ještě nějakou dobu si bude lízat rány z toho předchozího vztahu a že bude opatrnější vůči ženám. A on sám to o sobě ví a proto říkal, nechci vztah. Samozřejmě něco v něm třeba ten vztah chce. Jo? Zažili jste spolu hezké chvíle a on přestože říká vztah nechci, tak možná na té intuitivní, citové stránce se naopak projevuje láskyplným způsobem. Ale to ještě neznamená, že je připravený jít do vztahu. Takže já část té svojí odpovědi věnuju tomu, co se může odehrávat v tom muži a zda je možnost, že by do vztahu vstoupil nebo ne. Ale pak věnuju druhou část té odpovědi na otázku tomu, co souvisí s tvou vlastní dynamikou prožívání. A proč toužíš po vztahu s mužem, který vztah nechce? Jo? Protože tam máme to pole působnosti. My se můžeme podívat na něj, ale to je jeho svět. Nicméně tam, kde něco můžeme měnit, je ta naše vlastní vnitřní úroveň. Nicméně, jak už jsem říkala, když vstupujeme do vztahu s mužem a on říká, hele, já vztah nechci, jako jo, občas pojedeme na vejlet, tohle tamto, popovídáme si, nebo i sex, hezký, hezký, ale prosím tě, nic ode mě nečekej, tak je dost pravděpodobné, že o to nic moc nemáme čekat. A říkám pravděpodobné, protože jisté to samozřejmě není, ale pak je tu ta druhá otázka, proč ty jako žena se zamiluješ do muže, který ještě není úplně připravený na vztah. Tohle je otázka mnoha a mnoha a mnoha a mnoha žen. Mnoha žen, které se někdy zamilují nejenom do muže, který se rozvádí nebo je po rozvodu, ale zamilují se často do muže, který je ženatý a který dokonce ani nemá úmysl se rozvádět. A nebo nemá nějaké vztahové komplikace, ale zkrátka nechce přijít o svoji svobodu, o ten svůj životní prostor, nechce se vázat, nechce společnou domácnost a z mnoha dalších důvodů tam chvilku je a chvilku není. Jsou takoví všichni muži? Nebo ne? Určitě můžeme říct, že muži z větší části touží po svobodě než my ženy. O něco více nechtějí vázat, zatímco my ženy ve své přirozenosti máme tendenci se víc vztahovat. A to myslím obecně, nejenom k mužům, ale i k přátelům, k rodině, k dětem. A to vztahové pouto bývá pro ženy takové výraznější, důležitější. Zatímco muž samozřejmě také chce být ve vztahu, chce milovat, chce mít vztah s lidmi, s blízkými. Ale zpravidla ještě víc než žena má potřebu
určitého odpoutání se a svobody. A proto je mnoho mužů opatrných, když vstupuje do vztahu, z toho důvodu, že má strach, aby nebyli o tu svobodu připraveni. Svým způsobem by se dalo říct, že mnoho mužů si dneska už není tak silně vědomí toho, co se dlouho v mužích kultivovalo. A sice to byla určitá zodpovědnost, že být ve vztahu s ženou znamená chránit ji, pečovat o ní a posléze pečovat o rodinu a že to je určitá čest a hrdost toho muže. A naše společnost současná je hodně zaměřená na to, abychom se měli hezky v tom světě, abychom se měli dobře, abychom si užili, aby nás nic neomezovalo, aby nás nic nezatěžovalo. A ono to někdy může být na úkor té osobní zodpovědnosti. Ale to jsem trošku odběhla do takového širšího kontextu. Pojďme teď k tomu, co ty můžeš udělat jako žena, protože tam je jádro pudla. A ta otázka je, proč si do života zvu muže, který není připravený na vztah? Ta otázka by mohla znít i, co ve mně není připraveno na vztah. Protože často, když se zamilujeme do někoho, kdo s námi nechce být, tak to jde ruku v ruce s určitou částí v nás, která se vlastně také bojí. Jo? A ono to vytváří takovou hru někdy jak na kočku a na myš, že ale to je podvědomý proces. Já když cítím, aha, ta druhá strana do toho úplně nepůjde, tak já do toho můžu naplno jít, naplno milovat. Ale někdy se v kontextu této vztahové dynamiky pak stává, že ve chvíli, kdy třeba on by řekl, hele, miluju tě, pojď, chci tě za ženu, budeme spolu všude, budeme spolu bydlet, prostě už nikdy nikoho jiného, jenom s tebou všechno, tak je možný, že naopak já nebo ta žena se zalekne a řekne, a to vlastně ne, jo? A že vlastně něco v nás má taky obavu z toho vztahu. A proto na podvědomé, nikoli vědomé, na podvědomé úrovni si vybereme partnera, který není připravený tam být. A tak já bych si řekla, aha, možná i něco ve mně má strach z opravdové blízkosti. To ne, že bychom po té blízkosti netoužili, ne, že bychom netoužili po intimitě, po spolubytí, po splynutí a tak dále. Ta touha tam je, ale možná je tam i obava. A je to taková cesta hlubší upřímnosti k sobě, co vlastně chci a nechci. Někdy narazíme na tu část v nás, která říká, a vždyť já taky vlastně úplně nechci do toho vztahu. A je to v pořádku, je to úplně v pořádku. No a pak je druhé téma, na které je dobré se podívat, a to je téma vlastní hodnoty. Jo? Proč jsem v nějakém pseudo napůl vztahu s někým, kdo tam se mnou být nechce? Proč dávám tolik energie, tolik pozornosti, tolik citu, tolik výživy do vztahu, kdy ten druhý od začátku deklaruje, hele, z toho nic nebude, já tě nechci. Nechci, jenom malinko, ale ne doopravdy. A tohle opravdu souvisí s tím, nakolik si vážíme sebe. Tím pádem, jak začít měnit tuhle dynamiku, je živit ne ten vztah, který není úplně vztahem, živit ne toho partnera, který není úplně připravený tam pro nás být, ale vyživovat sebe, pečovat o sebe. Jo? A my ženy tuhle chybu děláme velmi často, že dáme tolik energie do péče a výživy vztahu s ostatními, aniž bychom ale byli opečované a vyživené my sami. A tohle je velmi důležitá perspektiva pro ženy. Podívej se na to, jak můžeš vyživit sebe, opečovat sebe na prvním místě. Zkrátka proto, aby si byla v sobě ukotvená, aby si byla spokojená, aby si byla šťastná a aby si byla v takovém místě vnitřní spokojenosti a síly, ze které můžeš dávat, ze které se můžeš potkávat s ostatními lidmi, ze které jsi taková stabilnější a sebejistější. A to je něco, co mnoha ženám, zejména v Čechách a na Slovensku, velmi, velmi chybí. Protože
máme zakotvený určitý kód sebeobětování a pracování pro druhé. A mnoho žen to dělá na úkor vlastní energie. A proto je taková láskyplná péče o sebe velmi důležitá. Ale rozhodně to není o tom, že bychom se začali zajímat jenom sami sebou. Jo? On je to takový paradox, protože když máme jediný životní cíl, abychom byli šťastné, tak to je cesta do pekla. Jo? Ono, já přemýšlím, jak to vysvětlit, protože to, co mám na mysli, není spojené se sebestředností. A nebo na co chci taky upozornit, když se úzkostlivě snažíme, abychom byli šťastné za každou cenu, tak máme dost velkou šanci, že šťastné nebudeme. Jo? Ono to není o tom, že bychom byli jenom na sebe zaměřené, takové to já a nevidím nic kolem sebe. Ale je to naprosto zdravá, přirozená péče, kterou sami sobě věnujeme. A ta péče spočívá třeba v tom, že vnímám svoje vlastní pocity, že když je mi smutno, tak jsem k sobě laskavá. Když jsem unavená, tak jsem k sobě laskavá. Když mě něco naštve, tak sama sobě naslouchám a říkám si, co to se mnou dělá, co mi to ukazuje. Jo? A dovolíme si řídit se svými vlastními pocity. Nikoliv se přemluvit, že to, co cítím, není důležité, že bych měla cítit něco jiného, že bych měla myslet něco jiného, že bych měla dělat něco jiného, ale dovolit si opravdu naslouchat sobě, protože ta naše duše a tělo k nám neustále promlouvá. A my máme nějaké pocity a máme nějaké impulzy, které bychom měli vnímat a následovat. A to si často nedovolíme, protože ten pocit nebo impuls, který přichází, tak my z něj třeba máme strach, tak ho nějakým způsobem zaplašíme, projevíme něco jiného, než co se v nás opravdu odehrává. A tímhle způsobem klameme sebe samotné a tím pádem si přitahujeme do života situace a vztahy, které nejsou s námi v souladu. Protože my jakoby vysíláme do toho světa ten klam, něco, co je zpráva, která není v rezonanci s námi, ale tak tím pádem přitahujeme situace, věci a vztahy, které nejsou v rezonanci s námi. A proto je tak důležité dopřát si naslouchat sobě, naslouchat svým pocitům, naslouchat svému tělu, respektovat to, co se ve mně odehrává a zařídit se podle toho. Včetně například zjištění, že když nám nějaký vztah přináší smutek a bolest, a je to v tom daném kontextu, v takovém vztahovém počátku, tak já to nemusím za každou cenu udržet. Já si můžu dovolit opečovat se nějakým jiným způsobem. Čímž ale nechci říct, že pokaždé, když vás ve vztahu něco zabolí, že byste si měli zbalit baťužek a odejít. Někdy, zejména v těch zralejších vztazích, je důležité projít skrz i určitou bolest, protože díky tomu něco poznáme a díky tomu si pak můžeme být třeba i blíž. Tak já doufám, že to, co říkám, vám dává smysl, protože dnes je to takové víc abstraktní. Schválně mi napište, jestli tomu rozumíte, jestli si z toho můžete odnést něco do svého života. A já vám všem ženám, ale i mužům přeju, abyste zažívali co nejvíc té životní radosti a spokojenosti a takového zdravého sebe uvědomění a i ve svém životě a vztazích zažívali co nejvíc radosti a lásky. A na závěr, a pro ty z vás, co mě moc neznáte, najdete řadu další inspirace na mém YouTube kanálu Denisa Ria Palečková, na mém webu denisapalečková.cz. A ještě přemýšlím k tomu dnešnímu tématu, kdybyste chtěli jít o něco dál, tak to, o čem mluvím a to, co vám může pomoci k tomu, co popisuju, je například přepis limbického otisku. To je takový večerní mini workshop, který vysíláme po internetu několikrát do roka. A nebo jsou to i mé ženské semináře. V podstatě bych mohla říct jakýkoliv z těch kurzů. Ať už je to moudrost těla ženy, který je o ukotvení se v sobě, nebo otevři své srdce, který je o tom, abychom si opravdu dovolili cítit, a nebo pak i kurzy, které vysílám po internetu, nejsou s živým setkáním fyzickým,
ale provázím ženy na dálku a jsou hodně spojené s tématem právě toho vnímání a lásky k sobě. Ale musím říct, že všechny mé kurzy pro ženy, ať jsou online nebo offline, tak jsou vždy velmi provázané s tím, jak vnímat sebe, jak s láskou naslouchat svému tělu a svým pocitům, jak být v sobě ukotvená, jak být šťastná a spokojená. A to je alfa a omega všeho. A to bychom jako ženy měli řešit na prvním místě a potom všechno ostatní. Protože skrz tu vnitřní spokojenost, skrz vnitřní ukotvení se většina záležitostí v našem životě úplně magicky poskládá a spousta té zátěže, kterou řešíme zleva zprava, se najednou rozpouští a přestává existovat. Budu se těšit na vaše komentáře a nebo třeba i doplňující otázky a těším se zase s vámi na viděnou. Mějte se krásně a děkuji i za sdílení tohoto videa.